Honza Tesař na mistrovství České republiky družstev ovládl hladkou čtvrtku a na té s překážkami obsadil druhou pozici, tak jaké bude hodnocení? Hodnocení je kladné, protože ten čas na té hladké čtvrtce ten mě překvapil. To je dobrý. Na těch překážkách tam jsem teda chtěl říznout Víťu. Aspoň jednou sezóně to se nepovedlo, ale čas taky super. Druhý můj nejlepší čas historicky, takže bezva. Vy jste to sám zmínil, čas na té hladké čtvrtce byl vůbec druhý nejlepší letos v České republice, tak čím to, že to běhá takhle na konci sezóny? Jsme to poladili a nevyšlo to poladění tam, kde jsme potřebovali, ale očividně natrénováno mám dobře, takže to vyšlo až takhle ke konci, no, je to trochu nepředpovídatelný, že jo, no. A snad ještě prostě nám to vydrží do toho Dauha na tu štafetu, to je vrchol a tam se budu snažit podat úplně nejlepší výkon. Na té čtvrtce s překážkami vám skutečně scházelo jen pár decimetrů, možná metrů na to, abyste předběhl v závěru Víťu Millera. Co konkrétně chybělo k tomu? Překážka 8, tam jsem se nějak zapomněl a jak se neviděl, na jakou nohu to mám skočit, což je trošku zvláštní, když to běhám pořád stejně. Nicméně jsem se tam trochu zamotal a to mě zbrzdilo, jak možná tam, no, ale samozřejmě jsem to pomalu jsem to rozběhl, no, tam byl Víťa přede mnou. A je na tom výborně, že jo. Tohle všechno, no, to je těch pár decimetrů. Sám jste to zmínil, úplně na závěr sezóny vás ještě se štafetou čeká Dauha, mistrovství světa. Jak ho vyhlížíte, jak se těšíte? Těším se dost, protože jsem ještě v říjnu nikdy nezávodil, to bude pro mě novinka. A je to prostě mistrovství světa a česká štafeta tam je po 6 letech, že jo, naposledy Moskvy 2013. Takže to určitě bude velká akce, na kterou se těšíme, to je prostě vrchol, že jo. Jako co s tím jinýho, no. Musíme se připravit pořádně a jít do toho. Moc krát děkuju a budeme fandit. Díky.